Lásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska rozbalíme brandnu. Je to teda popožděně, protože nám to přišlo až v pondělí. A jelikož to tam vozí už úplně na poslední chvíli na poštu, takže jsem to vyzvedávala v úterý. A Tom byl v práci, takže dneska ve středu natáčíme. Takže se omlouvám, že trošku zpoždění. Já jsem všude překlikávala, abych to hlavně neviděla. Mě už i Brennus tam viděla, se předal fotku tady toho, co tam je. Takže rychle jsem jela dolů, abych to neviděla. Takže nevím vůbec, co v tom naštěstí. Je to teda sakra těžký. Tak, jdem na to. Tak, co mám chodky? Beru tady obezva. Farmářská polévka, čočková a bramboračka, to už tam jednou bylo tady ty polívky. A myslím, že to byla právě s červenou čočkou a byla výborná, takže proč ne? Proč ne? Takže ty jsou suprový. Tak já si vezmu zase jednoduchou věc. Mám tady, jo, jsou to bombonky, koktejl, bar a kavárna. Jsou to takový ty, co tomu říká ty... Klasický. No já to nechci říct, to jsou takový ty, prostě takový gumový, dobrý bombonky, prostě výborný. Tady ty příchuť, to jsem ještě nikdy neměl, no, takže jestli chceš, můžeme... No tohle, tady to víme, jak chutná, to jíme pořád, nebo prostě to se no, příchuť to... jakože úplně nemění. To ne, ale to tak tohle... Ale tyhle kávový, uuu, to je. Nespíš lákali ty druhý, nic. Jo, ty jsi taky klasický určitou. Ale jako kávový, ty gumový třeba. Ale koktejbar, to může chutnat třeba po mochitu, nebo tak nějak. To nevím. Ježiši, to písme. No, myslím, že můžeme pokračovat dál. Já radši ochutnám ten koktejbar. Ne, ty nejsou dobrý. Lepší. To jsem si správně chodit. Lepší. Nevím, no, bo je to boj, ale myslím si, že se to sní. Tyhle jsou dobrý, ale teďka by teda taková jedna. Ne. Tady to zase chudná hrozně jak moc přeboněný. To je sladký. Tak, perem dál. Je to super, zkaz celá chuť. O, bezva, spravím si chuť. Mám tady Nesquik, nějaká nová varianta Delice. Vypadá to nějak úplně jako jinak, než klasický Nesquik. To je, kdybych sežrala mydlo. Tak mi určitě, jak mydlo. Které? To ovocný, takový převoněný mydlo mi dochutí. No, mě tady ty chutnají. Já jako jojo bombony mám ráda, ale tady ty se teda jako nepovedly teda úplně. Ale tohle chču. Je, ten ananas byl dobrý. Jsem snědla něco divného. Tak já ten ananas, to je dobrý. Vypadá takhle. Takovej novej Nesquik. Ten je dobrý, chutná jako klasický Nesquik. Že jo? Vypadá jinak, ale chutná stejně. Já už to nechci. Ten ananas je výborný. Ne, já už to fakt nechci. Dneska zná chuť. Tak, já tady vytáhnu. Je to Sentex, je to energetický nápoj, nevím, je to z příchutí kaktusu, určitě to bude výborný. Myslím si, že to otevírat teďka nebudu, že si to... Tak dobře, takže to otevřeme. Tak si to dáš do ledničky a pak si to vypiješ. Tak si to nechám. Už jsem měl včera jednu energetiku, donesl nám kolega z práce. Tak si ho dáš jenom zítra. Voníka pěkně. Dobrý. Voní to jak nějaká rostlinka. No. Kaktus? Že by kaktus. Je to takový svěží, není to tak přeslazený, je to dobrý. Dobře, tak. Tak já jdu na... Proč tady jsou sami sladký věci? Oh. Takže tady máme nějaký takový ty smutíčka, nebo něco, co to je? Apple Ananas Organic Snack, prostě taková ta svačinka, něco, jak prostě přesní dávka, no, takhle v tom. To asi teďka nevím, budeme to načínat, ale jo. Dá se to. No, ježiši, banán, ne, to úplně nesnáším. No, já jsem tady ten banán, banánu. Já toho tady minule tucal, ne? Tak jako není to špatný. A tady je švestka. Já jsem měl ten lidi sladký banán.
Tohle bude jaký slaný? Já nevím, organik. Může být to víc, co? Organický, ne? Je to špatně. Ale chci ochutnat to druhé. Není to přeslazený, really. Já nesnáším banánový přesný dátky. To tvoje kyselé jakési. To mě právě chutná, že to není sladký. To je kyselé, to prostě. To mi nevadí, že to je kyselý. Tak, já se tady vítám Jupíka, Jupík's Angry Birds, jahoda, jabko, kiwi. Výborný pitíčka, tady ty Jupíky. Takže já si ho rozdělám. My budeme dneska přepítí jako. No to nevadí, já tady ty pití mám hrozně rád. Pití malý. A dlouho jsem Jupíka neměl, naposledy myslím, že jsem ho měl asi 6, když mi bylo 6. Myslím, nejsem si tím. A určitě jsme si spolu někdy kupovali ty frukánovaky. To ne, jsi kupovala ty fručka za to. Já si fručka nekupuji, já si kupuji vždycky kofí. Když to ty říš, neumíš pít těch velkých. To dobré, sladké. Takže to. To je dobrý. Výborný. Tak, další věc. Proboha, už je to něco slanýho. No to moc slaný nebude. Mám tady něco. O, hořtice, mňamka. Jo, to se hodí. Klasická hořtice, akorát já tady kupujeme normálně vždycky jako v těch plastových kelincích, tak tohle to je jakože ve skleničce. To bude nějaká zdravá. Ne, to je klasická. Bez chemické konzervace, jinak no. Jako... Není asi nějak special. Prostě klasická plnotučná hořtice. No to se hodí, protože si myslím, že to tam nemáme. Máme, já jsem kupovala. Plnotučnou máme. Aha. A kremskou. To asi nevím. Tak. Takže máme tady svoje oblíbený pitíčka zase. Je to ten jak to byl ten nápoj předtím? Ten takový ten To stejný, to už tam oni nám to ukradli znova. Já vím, ale to je ten, někde. To je ten posilující jakoby nějaký, nebo relaxační, nebo uklidňující. Jo, něco takového relaxačního, pro dobrou náladu, nebo něco takového to bylo. No, že to bylo na ten relax, no, nebo takovýho, a jedno bylo takový to červený a druhý byl ne, já myslím, že máme úplně ty stejný jako předtím. Ne, jeden byl minulý ten zelený čaj a jeden byl takový ten červený. Já mám takový pocit, že jedno tak bylo. Já myslím, že to jsou úplně ty stejný, co jsme měli. Tak otevřeme každý. My jsme tam minule ani nic nevyčetli přece. Já vím, že jsem měl ten modrý a ty jsi měla ten zelený, protože tenhle byl sladší a ten druhý byl jo, takový... Jo, ten sladký já jsem právě nechtěla. A ten druhý byl jakože... No a to byl ten zelený čaj, mám takový. Tohle ten sladký. Čaj. Jo. Jo, to je ten, co mi chutnal. Protože vím, že jsme to naposledy měli. Jo, teď jo. No, ty jsou super, ty nám minule chutnaly, takže ty jsou fajn. Tak, další věc, pro boha všechno sladký. Oh. Super. Je tady Orion, já miluji pistácie. To já teda jako nikdy neměla ráda tady ty... Věci, to mi nikdy nechutnalo. Mě to hrozně chutnalo, protože... Ne, pistacie vůbec. Ne. To je na způsob ledových kaštan, ale já ledový kaštan je hrozně zbožený. Mě tam právě nechutná to pistacie, ukaženo. Pistacie ne, je já nemám ráda pistacie. Je to špica. A je to výborný a myslím si, že... Že se to uchutná. Tak, já tady mám něco pro Lucku. Je to Matony, perlivá grapefruit. Výborný pití, taky si ho kupuju do práce. Je to z příchutí grapefruitu. A jsou tady ty pití. Výborná, fakt skvělá. Klasická grapefruit. Je to dobrý. Tak, tohle byl teda celý Brennus. Já teda jako jsem mírně zklamaná tentokrát, jako, že všechno strašně sladký, jako není tam nic vůbec slanýho, já prostě na ty sladké věci úplně jako nejsem. A na ty sladké pití až tolik taky ne, protože já piju jenom, já jsem říkala pít vodu. A tohle jenom taky moc přeslazný. A to já zase ten Brennus
jsem velice potěšený, protože já sladký věci hrozně mám rád. Tak... Sladký nezdraví, to je tvoje. To je moje, já prosím, mě to prostě nevadí, tady ty věci, já nemám rád, když je to nějaký slaný, bez chutě nebo takový, nemám to tak, že já jsem velice potěšen, že tady ten box vyšel přímo, že nemusím mít žádný suchary nebo nějaký takový věci. To je boxík pro tebe, protože jako, já si z toho uvařil a tu dobrou polívku. No však jo, ta polívka, já si ale myslím, že polívka byla taky výborná. Jo, tady ty farmářky jsou dobrý, fakt nechutné, je to tak umělé, jsou dobrý. No doufám, že tam nebylo huby. Ne, čočková bramborečka tam by neměla, možná v té bramborečce huby, ale čočkový no, určitě. Uvidím, no. Takže já chválím, výborný, je to suprový, pití se určitě bude hodit. To moc, toho pití už tam. No to nevadí, já si myslím, že pití ho není nikdy dost. Že to vymysleli výborně, takže já chválím a jo, až na ty kávovy, ale taky se to dá, jako někomu to chutná, někomu to nechutná, ale taky se to dá. No, tak tohle to bylo celé teda brand new, doufám, že se vám video líbilo a napište vám názor, jak jste to měli, k tomu měli vy, jestli se vám boxík líbil. Za mě teda jako moc ne, za tomhle zase, že úplně jo, úplně takže super, já myslím, že pro každého se někoho to potěší, někoho ne, tak napište, jak se ten boxík líbil vám. A my se s vámi těšíme zase u dalšího videa, mějte se krásně, příště, ahoj! Čau!